Skupinu iráckých uprchlíků, kteří v dubnu odešli z České republiky do Německa, vrátí Spolková republika zpět do Česka. Rozhodl o tom správní soud v Drážďanech. Podle německé justice je za uprchlíky zodpovědná země, která jim udělila víza, tedy Česká republika. Více podrobností má kolegyně Kristýna Vedralová. Kristýno, dobrý večer. Dobrý večer. Je to tak. 25členná skupina se musí vrátit zpátky do České republiky. Na úvod asi upřesním, jde o uprchlíky z Iráku, kteří se do České republiky dostali v rámci programu nadačního fondu Generace 21. U nás pobývali asi 2 měsíce, poté se ale v dubnu rozhodli právě pro odchod do Německa. U nás se totiž stěžovali například na to, že nemají svobodu pohybu. Když byly Velikonoce a Velký pátek, Vzkříšení Krista, což jsou pro nás nejdůležitější svátky, tak nás nenechali ani jít do kostela, abychom to mohli oslavovat. Cítili jsme to jako velkou bolest, přitom jsme právě naše domovy opustili, protože jsme křesťané. Pár kilometrů za hranicemi ale zadržela německá policie, která je i následně přemístila do azylového centra. Nakonec se do věci vložil i soud. Migranti totiž požádali ve Spolkové republice o azyl. Ten ale nedostali. Správní soud v Drážďanech rozhodl o tom, že za azylové řízení je zodpovědná Česká republika, která jim víza udělila. Uprchlíci se tak v následujících dnech vrátí do České republiky a nejspíše tady budou také umístěni do azylového centra. Není ale vyloučené, že nastane i ta možnost, že se vrátí zpátky do Iráku, že budou vyhoštěni. Nakonec už jen připomenu a dodám, že právě případ této rodiny stojí za zastavením nebo pozastavením programu Generace 21. Ministr vnitra Milan Chovanec ho nejdříve pozastavil, pak ho úplně zrušil.